30. června na Šmeralově statku se prodávalo Slunko. U toho byl taky Honza Burda, místopředseda Centra volného času Hrubinka, a ten tady stojí se mnou a určitě nám chce říct, co tam kupoval. No, bylo to za 30 zlatých čokoládových a já nevím, jestli dá říct, že jsme si koupili Slunko jako Centrum volného času Hrubinka, ale jestli mám trošku prostoru to objasnit, tak budu rád. Ano, vezmeme to teď trošku vážně. Vezmeme to vážně a trošku ze široka. Někdy v březnu, v dubnu za mnou přišla Helena Nosková s tím, že potřebuje poradit, co je potřeba udělat pro to, aby mohl ukončit činnost její spolek, který se jmenuje Slunko. A slovo dalo slovo, seděli jsme u kafe a já jsem říkal, že vlastně něco, co má v Třebíči 45-letou tradici a velmi zavedenou značku, což Slunko bez pochyby je a není známé jenom v Třebíči, ale vlastně v rámci celé republiky, že škoda by tohle končilo. Já Helenu Noskovou chápu, protože po 45 letech už trošku docházejí síly, ale prostě jsme se domluvili na tom, že my jako Centrum volného času Hrubinka si Slunko máme pod křídla, aby děti mohly dál zpívat a nemuselo to končit. No a to znamená, že vlastně ty budeš mi teďka do příštího života, budeš mít Slunko pořád. Zvládneš to? Zvládnete to tady na Hrubince? Naše představa je taková, že skutečně budeme poskytovat jenom to zázemí, co se týče účetnictví, v podstatě poskytnutí IČA, ale pořád ty lidi, kteří se motají kolem Slunka, to budou dělat, předpokládám, dál a naše ambice není jim do toho mluvit. Já určitě zpívat nezačnu veřejně a myslím, že by to takhle mohlo fungovat, protože fakt jsem přesvědčený o tom, že aby studio kantu Slunko v Třebíči skončilo, by byla obrovská škoda. Já myslím, že by to škoda skutečně byla a že to asi dopadlo nejlíp, jak to dopadnout zatím mohlo. Honzo, já vám přeju samozřejmě, abyste to všechno zvládali, aby to Slunko pořád vychovávalo tolik mladých zpěváků jako dosud. No, ty to máš na těch příštích 45 let asi. To se asi nedožiju, ale já věřím, že je to na dobré cestě, ale skutečně to pořád bude na těch sbormistrních a sbormistrech ze Slunka, aby to táhli dál. My skutečně budeme poskytovat jenom to zázemí. Věřím, že to bude fungovat a že to bude pokračovat dál. A kdo jiný by to měl dělat, než tam, kde vlastně s dětma dělají už leta letoucí. A tak se pojďme podívat na Šmeralův statek, jak to tam všechno probíhalo. Dobře, budeme se těšit a díky za spolupráci. Ne. Slunko nám dneska bude svítit určitě celé odpoledne, i kdyby nějaký ten mráček přišel, možná, že pomaličku přichází, tak tady dneska skutečně to sluníčko bude celý den svítit, protože to tady sluníčkem zaplníme. Hlavně to tady zaplníme písničkama Slunka a Sluníčka. Co se stalo? Co tě tak zarmoutilo? Nediv se, Jeníčku. Dnes má přijít sedlák Mícha se synem na námluvy k nám. Snad už jsou ve vsi. A ty? Co jim odpovíš? Co jim odpovím? Že jsem jen tvoje. Jeníčku, přísahej mi, že nemáš jiné lásky. Nemám. Žádné zloby nám, žádné zloby nám, lásku jsme si připřijali.
čekáš už na peníze? Ta hanebnost. No a ty, Mařenko, vezmeš si syna Míchova? Ale to víte, že vezme. A nikdo jiný ji dostat nesmí. Na to přísahám. Ty jsi hodný hoch a máš z toho rozum. Ty jsi hanebník a lhář. Ne, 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 a zrovna ne. Nevezmu si ho, ani kdybych měla umřít. Co mi dáte, když ji přemluvím? Jakže? Mařenko, poslouchej slova má. Syn Míchův tebe miluje jako nikdo na světě. Teď přivedu sem rodiče a svědky přivedeme a všemu tomu zdráhání už konec udělám. Že prostý chasník, ten je stěník starší Míchův syn. V skutku jsem otce Míchy syn. To neplatí, to podvod jest. Ne podvod, pouhá jenom lest. Aj jak psáno, tak je psáno. Aj prohnaný to člověk jest. Již poražen jsem šady, o reputaci mou a čestně připravila jeho lest. Oni mě budou dávat peníze, tak oni si vlastně kupujou mě, jestli to dobře chápu. Ty je dáš mě a já ti to prodám. Takže oni mě dají peníze, já dám tobě a tak to by šlo. Tak věřím, že slunko od září bude fungovat dál, tak jak jste všichni byli zvyklí, akorát bude jiný ičo, ale jinak bude fungovat všechno tak, jak doposud. A věřím, že se domluvíme a že to bude dál pracovat tak, jak jste byli zvyklí a jsem rád, že který to byl rok 1977, 8, tak to už jsem na světě byl, to už mě byly 4, ale nepamatuju si to. Tak věřím, že to bude dál pokračovat. Díky. Velký potlesk pro všechny, i pro Helču, pro Slunko, pro všechny vystupující. Tomu se říká černý kůň, že dostanete od někoho peníze a naoko jste jakoby vidět, že ty peníze předáte. 300 zlatých, prosím vás, ale nemyslete si, že já si je nechám. Protože já to teď otevřu a všichni, kdo ve Slunku zpívali, nebo něco pro Slunko dobrého udělali, tak ty zlaté vám s dovolením tady všechny rozdám. Honzo, můžu, jo? Čak jsou tvoje. Abys měl teda památku, že jsi nám dal 300 zlatých, tak mi je pro tebe máme ve dřevě. Na památku. Děkuju moc. Děkuju. Děkuju.